Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího videa a máme tady opět The Sims 4. Minule jsme měli svatbu s Vendou a jsem těhotná. Takže dneska se dozvíme, co se nám narodí a off screenu jsem si pořídila druhého teda pejska. Klučíka mám teda Corgiho. Jsme těhotní a pořídili jsme si pejska. Vy jste to neviděli, ale pořídila jsem si takovýhleho pejska, máme zase korgouška, je to teda pejsek, musela jsem si udělat teda paní s tímto pejskem a poté jsem jí ho šla dát adoptovat. Bohužel je špatný to, že se mu změní jeho chování, ale nevadím. A jenom změna, že jenom černozrzavobílej, ne jako ta naše holčička. A má dlouhý ocázek. To je asi všem. Četla jsem komentáře, co se týče jmen. A jsem ráda, že tam někdo, dva lidi tam napsali prostě, co jsem chtěla. Aby se jmenoval kluk Vašek a holka Markétka. Tak jsem ráda, že to tam aspoň někdo napsal, abych to tak mohla udělat. A ano, všimli jste si dobře. Stlousla jsem. Nebojte, hned si pořídíme pak pás nebo jakoby na cvičení, aby jsme pak mohli hubnout, protože jsem taková macanda, no. Ale tak to napravíme, že jo. Koupíme si tenhle ten červený, pořídíme si ho kam. Pořídíme si to venku sem. Jsem macanda, takže budeme cvičit, až teda porodíme. A sám zlatý. Takže tak. Teďka jenom ještě, jestli nahoru něco nechci. Ne, nechci. Tak jo, pokračujem. Sak. On má každý boko jiný. Nepokračujem rychle. Vašum do. Ty si hraješ, bim, jdem na záchod, osprchovat se, jo, my máme hlad, musím udělat jídlo. Market ho dělala, co? 8, no jasně, vzít si porci. Market, co děláš ty? Ty chrníš, ale měla bys jít na záchod, no to je jedno. Kde máme druhýho pejska? Ježma, bude někde. Chudák, zavolej si ji. Ňufík malej. Už běžíš? No, proto. No, budu se snažit, aby se nám pejsci zpřátelili, budu v to doufat teda. Mazlíček Kloušek je hravý, mazlíček, jasně, chci si více hrát. Potřebuji nějak ty mazlíčky, aby se začaly více. No, chápete, víte, jak to myslím. Určitě jo. Už jí máme tady. Fakt mě strašně mrzí, že se prostě nedají ovládat, prostě každý zvlášť. Zkoušela jsem najít i cheaty, ale bohužel na 4 to ještě není. Což je co? Špatný. Můžete si jako mezi sebou hrát, ne? Tak ne. Makina nám spí, jo, ty budeš určitě na záchod budeš jít. Tě teďka nespat. 1 hodina ráno. Ale začneme cvičit, už začneme. Benda ten nám jde chrnět. Běž chrnět do postele. Nový výstřel. Jo, a vím, co jsem už vím, co jsem chtěla. Psali jste mi, ptala jsem se, co chcete, abych dělala jako za práci, jestli herečka nebo něco s tou módou a vybrali jste si herečku. Takže, jdem si najít práci a jdem na herečku. Zatím škrtem. Máme herečku. Bude to náročné pro nás, teda pro mě všeobecně. Jo, jo, dáme si tohle. Kartáčovat, jdem si trošku hrát. Pumpička, jak jsem říkala minule. Je smutná. Ňufík malej. Škrábat oblíbené místo. Kde je tenhle ten pes? Jo, tady.
teďka je takový náročný, jak už máme ty dva mazlíčky, prostě se starat oba dvoje. Zkusíme nabídnout přátelství. Jú, tohle už není dobrý. Mluvit. Kdo mi zase volá? Já třeba tohle vůbec nevím. Nečtu. Musíme se s kamarádit tím letím. Dát vykonat potřebu venku. Užívat si lásku. Obejmout. Dát pamlesek. Si otočíme, já nevím hrát z té druhé strany. Jo, a nám chybí, jak dlouho, jo, jsme třetí v ztráta úrovně celebrity. Špatný. Ztratili jsme. Špatný, nevadí. Jo, s Vendou bychom taky měli začít pracovat, co? 2 hodiny sledovat veselé videa, jasně, tak jdeme. Teda, sledovat. No, my chceme web. Sledovat, jasně. Tady nic už nechceme. Jo, a s Market by se měli vymyslet dětský pokojíček. Dětský pokojíček by jsme mohli udělat. Tohle se mi nechce ničit. A nelíbí... Já to dělám místo týhletý koupelny. Jo, byla tady sice koupelna, ale mně se tady ta koupelna nelíbí. Takže tady uděláme dětský pokojíček. A dáme tam hezky dáme tam takovouhle parku hezkou. Dáme tam, počkejte, postýlku pro Mimčo, tam dáme tuhle. Dáme zelenou, aby byla neutrální. A to nám asi bude zatím stačit, protože bude to mimino a nic to vlastně nepotřebuje. Oslava sklizně. Nic nebudem oslavovat, ještě k tomu nějakou sklizeň. Market, běž si na záchod. Benda, ten nám jde udělat jídlo. Podávat k snídani francouzský toast. Jo, to jsou ty skřítkové, sakra. Market, tohle já uklidím. Ne. Dáme potěšit trpaslíka, nabídnout koláč. Jsme macanda, no to je macanda. Aha. Tak jsme ho prej nepotěšili. Tak jdem zkusit potěšit trpaslíka. Ovocný dort zkusíme mu nabídnout. Vůbec nevím společně zpívat. Dobře, tak jdem zpívat spolu. Jasně, zase mi to rozbili. No to se jdu radši najíst. Kde máme pejsky? Dát extra pusinku. Dát vykonat potřebu venku. A jo, Market zase, sakra lidi, vidíte to? Taková macanda. Počkej, tak to si musím vyfotit. Takhle to tolik není vidět, ale když už to jde z té strany, moc lákavě to nevypadá. No, nevadí. Jsi s Market, chvilku si nezacvičíš, sakra, já už jsem... Jasně, nevím, kdy budu rodit. Tak se půjdeme radši vyspat, než aby jsme šli rodit, že jo? Vendulka, ty bys mi měl to jít začít, jasně, dívat se na tohleto. Čka, jdem se dívat, web, sledovat. Vždycky bude sledovat, Marketka ta charní. Venda, už to má, nemá moc už zase nekoukat, no to je hrozný. Dát vykonat potřebu venku. Vendelíne, ty se vůbec nestaráš, hrozný.
Tak jdem najít na procházku, krátkou procházku. Jo, zase chudinka malý, až z toho škytám. Jít na procházku, na krátkou procházku, shop market, vstávat, hybej, jo, to by se chce na záchod. To bychom dřív měli jít na záchod. Nejdřív pojď na záchod. Použít. Záchod, záchod, záchod! Market, záchod, tamhle. Haló, no konečně, šup. Hejda, už jsme to nestihli, tak se jdeme koupat. Péče jít na procházku, krátkou procházku, zatím Venda se nám hezky vrátí. Počkejte, počkejte. Pozor, tohle nemusela být, jo, jasný. Ztráta úrovně, co nevadí, pak jí doženem. Běžíme, market zatím šla na záchod, jo, jde s pupíkem. Zase mi to rozbili, bože. Běž na záchod hezky, my jdem udělat ty dát k večeři, třeba tohle, tohle uklidíme. Supermarket se nám zatím vrátí. A co máme dělat vůbec, market? Komedie na úroveň 2, konkurs neschválen medikam. Co? Začátek v pátek 9 hodin. Jasně. No celkem mě zajímá, jak to funguje. Zatím to totiž nevím. Vrátit se domů. A záchod. Osprchovat se. A vzít jídlo. S pupíkem si zatím budeme hrát. Vykonat Death Knight pupíkovi. Proč ne, papáš, to je hrozný. Ty psy vůbec jsou. Boá, bože, nemůžeš se stavit. Proč tam nemůžou jít, chápete? To já totiž ne. Nevím, nevím, nevím. To je láska malá. No, Marke, kdy budeš rodit, já už chci rodit. Teda já ne, ona chce rodit. Nebo já chci, aby rodila. Takhle. No, zase už tady chrní. Já máme toho druhého psa. Marke, budeme rodit. Já chci rodit. Já už chci dítě. Zajímá mě, co bude mít slivku nebo kuka. Pak mě to zajímá. A teďka otázka. Budeme rodit doma? A nebo půjdeme do nemocnice. Asi vám to ukážem v tým nemocnici, to bude jednodušší. Ukážeme vám to v nemocnici a já sem dám asi... Ono to je vyvýšený, co? No, jenom trochu, ale to by mi nevadilo. Jsem to chtěla dát dveře, aby to mělo jako jednodušší ven, ale bohužel. Bohužel, bohužel. Vykoupat pupíka. Dáme. Market, kam zase jdeš? Jezusi, no to je taky láska. Miluju ty psy. Ježiš, to je fakt maška. Počkej, tak tohle si taky vyfotím. No. A nevím, no, proč naše to je taková smutná. Nevím, nevím. Je to divný. Tohle vyhodíme a jdem dělat. Papu, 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 třeba tohle. Konkurs začíná za hodinu, pardon, no bohužel asi nepůjdem. Je těhotná. Počkat, tak si dáme dovolenou. Vzít si rodičovskou dovolenou. Oh, Marketa začala rodit, jdeme rodit. Pracovat domová a Market, počkat, kam jdeš? Ne, škrtám, jdeš na dovolenou. Jdeme rodit. Jdeme mít dítě v nemocnici, vyrazit společně. Jdeme všichni. S Venouškem a jdeme na miminko. Teďka, chtěla bych holku nebo kluka? Nevím. Doufám, že to nebude trvat nějak dlouho, takže... To ano. Takže, market.
Market je tady. Zeptat se na recepci. Jdeme na porodní sál. Teda strašně komicky tady. Ne, fakt lidi, takhle to v reálu fakt nevypadá, jo. Joha, a ještě k tomu mám doktorku ducha, co? Taťko, tady máš bejt. Předročilovská panika. O, oh, máme jedno. Napjatý. Čekaj, kde máme Vendu? Tady. A máme holčičku. A bude se jmenovat jak? Markétka. Markétka. Ale už dáme jiný příjmení. Už dáme Linhartová. Linhartová, ano. Ježiš, takovej pupík. Teďka mě zajímá, jestli mám modrý nebo hnědý oči. A tak to si stopneme a vyfotíme. Jaký má oči? Jaký má oči? Sakra, ona to vypadá, že hnědý. A jdeme domů zase. Doporučuji na počítači zase, chápete to? Si ten nevydrží bez počítače. Máme holčičku. To je hezky. A mě zajímá, proč ta naše, tahle pupík, proč nechce jít furt ven. Jít na procházku. Krátkou procházku. Jo, my máme rozbitou televizi. A malá Markétka nám tady spinká. Malá Markétka nám tady spinká. Mazlit. Mluvit. Je, nevidím. No, asi nebudem to, asi si myslím. Péče, nevím, co chce. No, já se bych ji hned asi nechala vyrůst, protože když je mimino, tak to nemá jako, že tak to nemůže nic dělat. No zase. Ježiš, doufám, že mi nebudou takhle křičet, že to budou hodní děti. Tak ji necháme vyrůst. Takže jo, vyměníme špinavou plínku, tak ještě vyměníme a necháme ji vyrůst. Mít narozeniny. A bude to andílek. A máme hnědý vlasy. Sakra, nevidím, nevidím. Dám jí asi k tomu zrcadlu a jde mi přeměnit. Převléct si mínku. Jo. Pupík má hlad a přitom tady má všude ty. Chápete to? Jde mi převlít, protože si břesí chci prohlédnout, jak bude vypadat. A mám modrý oči, ne šedivý. Počkat, jaký mám já oči? Jo, mám. A má oči po mně. Tak uděláme krásně z ní, krásnou holčičku. Ne, takhle. Nechám jí rovný vlasy, protože s Vendou máme rovný vlasy. Obočí trošku asi změníme. Ne, necháme jí tohleto. Jo, si to já rostu, milá. Tak jí dáme jiný obleč.
OSS. Jo, to je kouzený. Ty ponožky jsou hrozný. Tak to je úžasný. Jo, to je dobrý. Teda krom zase těch ponožek. Jo, to je kouzelný. No zase, no to je láska. Máme kočandu krásnou. Ještě vybavíme pokojček. A to bude všechno. Žvatlo, to je kouzelný. Nemí změnit pokoj, protože prostě musí mít krásný pokoj. Dáme jí i jednou podlahu, protože prostě pro holku chcem něco jiného. Koberec, dáme jí koberec. Jo, tohle je hezký. Necháme jí tenhle koberec, postýlku jí dáme. Dětská postýlka, tohle už je ta veliká, ne? Jo, to už je veliká, to ještě nemůžu mít. Dáme jí takovouhle postýlku. Dáme jí tam, tohle nepotřebuje, tohle nepotřebuje. Dáme jí tam krásnýho medvěda. Jo, záchod. Záchod dáme i nahoru. Že bude chodit na záchod. A dáme jí tady i, aby mohla papat. Jo, dřepě, jo, tohle je krásný. Dobrý. Ještě něco? Jo, ještě nějaký hračky dáme dolů. Ještě nějaké hračky, kde máme něco? Jo, tady máme knížky a dáme jí tam, jo, stoleček jí tam dáme. A dáme jí tam, tohle jí tam dáme. Tohle jí tam dáme. Jo, zase. To je krásný. To je kouzelný. O, zase. No, takže Markéta nám už jak ještě slubila. Příštím dílem budeme cvičit s Markét. A budeme koukat, jak nám krásně roste naše dcera. A to bude asi všechno pro tenhle ten díl. Doufám, že se vám to líbilo a mějte se krásně a ahoj.